Hello, já vás vítám u tohohle úplně prvního videa a bude to haul. Bude to takový haul, že prostě vám ukážu, co mám, plus si to ještě zkusíme a nebo rozbalíte. Jsme teda ve 4 obchodech, byli jsme v New Yorku, v Actionu, v Rossmannu a v Sinsay. Protože se u nás otevřel nový Sinsay. A mají tam hrozně krásné věci. Jako první asi začneme New Yorkem. Mám teda 2 věci. A jako první jsou tady tyhle riflový kraťasy. To je XXS. Jsou taky. Takže jdeme si je vyzkoušet. Ty kraťasy jsou mi možná trošičku větší, ale nevadí. Takže jdeme na druhou věc. Poslední věc. Jakože já nemám slov. Je úplně nádherný. Měli tam pak ještě takový to turecký oko, když to pak tady dám takový to emoji. Nevím, jak to jinak jmenuje, no prostě takový to turecký oko, takový to modrý. Víte, jaký myslím? No taky tam měli takový náhrdelníky. A jakože já bych si tam vybrala vždycky náhrdelník, takže pokud hledáte nějaké náhrdelníky, tak nabíhejte do New Yorku. A tyhle jsou přesně takovýhle nějaký jako letní, ale nevadí. Sice není léto, je jaro, ale za chvilku bude léto. Je tady takovýhle s mušličkama, potom tady takovýhle tenhle. Potom tady takováhle mušlička. Potom tady takové korálky. A pak tady tahle mušlička s takovou hvězdící mušličkou. A pojďme si je rozdělat rovnou teda. Jakože jsou fakt nádherný, jo. Takže se to udělá. Takže si je ukážeme. První tady prostě takové mušličky, to je úplně cute. Asi přesně na léto. Potom je tady takovejhle. Ten je taky strašně krásný. Všechny jsou prostě strašně krásný. Potom tady tenhle. Ten je zamotaný. No nevadí, nebudu to rozdělat. A tady je taková mušlička a hvězda. To zkusím. Tak. No je tak, je to zamotaný. Krása. A jako poslední je tady taky takový zlatý. A ten je takový. Krása, já se jde teďka zkusit dát na sebe. Tak a tohle byly teda všechny ty 4 náhrdelníky. Schválně napište do komentářů, který se vám na mě, nebo prostě který se vám z nich líbil nejvíc. A tohle bylo teda z toho New Yorku všechno. A teďka půjdeme asi na Sinsay. Jako první věc ze Sinsaye mám tady tyhle kraťásky. Prostě obyčejný šedý kraťasy prostě. Takže si je rovnou jdeme zkusit. Tyhle kraťasy jsou úplně strašně pěkný. Prostě se mi hrozně líbí, jo. A jdeme rovnou na druhou věc. Druhá věc je tady tahle. Je to prostě jako kdyby takový šátek do vlasů. Můžete si to dát jako takhle čelenku, nebo takhle kolem krku, nebo jako gumičku, a nebo prostě takhle. Tady tenhle vzor je úplně nádherný, prostě je to bílej s černýma kytičkama. A tohle mám ještě v druhé barvě. Ale to mám teď na hlavě. Jako kdyby já to mám teďka zapletený do pletinky. A je to hezký, no, prostě. Prostě úplně stejný motiv, aby mi to ladilo s tričkem. Jakože teď už to mám takový trochu ty vlasy, protože že jsem s tím byla ve škole, takže krása. A jdeme si rozbalit tady tohle. To je vlastně úplně stejný šátek, co mám tady teďka ve vlasech, akorát prostě je to jiná barva a jiný motiv. Jinak vlastně to je úplně to prostě stejný.
Krása. A tohle byly teda věci ze Since a teďka se přesuneme na Action. A z Actionu mám teda tady tyhle plátna, jo, jsou dvě. Je to plátno 20x20, je to prostě čtverec, protože já hrozně ráda kreslím na plátna. Možná vám můžu ukázat jedno a to je tady takovýhle, jo, neřešte tady tu tušku, si tady takovýhle. Potom ještě tady takovýhle velký jedno, to je jakože, no to už je prostě to velký, jo. A potom ještě tady tuhle lišku, ale tohle je jako kdyby podle čísel. A vlastně tady tohle byl můj úplně první nakreslený obrázek. A jdeme si rovnou tady tyhle plátna otevřít. Takže už mám rozbalený. Tady. Prostě obyčejný dvě bílý plátna. Prostě chápem se. A tady tohle byla úplně jediná věc Actionu. Jakože víc toho nebylo z Actionu. Tak a teď ještě zbývá poslední Rossmann, ale tam fakt jenom jakože tady tohle pití. Jo, už je do pití, už je to jenom krabička. No a je dobrý. Já doufám, že se tohle moje úplně první video vám líbilo. Pokud ano, tak bych byla ráda, kdybyste zanechali like, odběr a napsali třeba nějaký pěkný komentář. Mějte pěkný zbytek dne, pa pa! A vlastně... Vy to zase neviděli, jo? Bude to hal o tom, že vlastně... Bude to takovej hal, že vám